Čau, a mé jméno je Martin Beneš, většina z vás mě zná pod nickem Spike. Působím na platformě Twitch, kde více mě každý den streamují a taktéž hrají PUBG sekci za Esubo. Mezi tím Jabadaba na Jirkuba, tam je obrovský fight a nakonec toho Esuba vychází vítězně a 12. Já se jmenuji Mirko Bauman, a.k.a. Orin, a většina z vás mě bude znát jako bývalého hráče, takže Fortnite za tým Esuba, anebo jako streamera na platformě Twitch. Bum! Kámo, to je AVček, ty vole! Někteří z vás říkají, že to není o skillu, ale o FPSkách, popřípadně naopak, a my si k téhle problematice něco řekneme. První, co se člověk spojí s lepší grafickou kartou, jsou FPSka, neboli snímky za sekundu, které vám umožní a zajistí plynulejší obraz a taktéž lepší tracking, neboli sledování nepřítele pomocí crosshairu. Bohužel, spousta FPSek ještě není výhra a budeš potřebovat kvalitní monitor, který ti to dokáže zobrazit. 60Hz monitor, když to hodně přežnu, ti stejně zobrazí pouze 60 snímků za sekundu. A z tohoto důvodu profíci používají monitory s vyšší obnovací frekvencí, 144 nebo 240 Hz. Další výhodou lepší grafické karty je potlačení ghostingu, neboli situace, kdy... Další výhodou lepší grafické karty je potlačení ghostingu, neboli střílíte na hráče, který už se dávno nachází na úplně jiném místě. Další situace, která vám může nastat, tak je, když nějaký hráč vám vychází zpoza zdi a vy ještě nevidíte, přitom reálně už se tam nachází. A tomu se říká systémová odezva, kdy čím horší grafickou kartu máte, tak bohužel toho hráče nevidíte. Tady můžete názorně vidět, kdy člověk se 60 FPSky a vidí teprve ruku a člověk, který má 240 FPS, už dávno vidí celou postavu a může střílet. Poslední věc, tearing. Určitě se vám někdy stalo, že při velmi rychlém pohybu se vám tak nějak roztrhává obraz. To je způsobeno tím, že při tom rychlém pohybu se nestíhají správně vykreslit snímky. Řešením tohoto problému je G-Sync. V současné době nejlepší způsob, jak se zbavit tohoto nešvaru. Když spojíte všechny tyhle možnosti, které vám nabízí více FPS, tak vám vznikne perfektní prostředí na to ukázat, jaký máte skill. Jedem. Tohle video bylo hodně teoretické. V tom dalším si ukážeme, jaké FPSka ovlivňují náš výkon v našich oblíbených hrách. No tak to extrém. No tak to nic. Počkej, kamo! Let's go. Aha, mašina. Chci říct, že to není jenom o skillu. Je to i o FPSkách, ne? Mohlo by to být. Pověz nám o tom víc. Mohlo by to být. A když si koupím tuhle hru, dostanu něco zdarma? Napište do komentářů, kdo si myslíte, že si povede líp. Já nebo Spike? A já teď odplavu.